Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play DLC Necroids. Válka, celogalaktická válka, pokračuje. Celá galaxie v podstatě se postavila proti dvěma Fallen Empire, proti dvěma padlým říším. A to Pitokům a Hulfirům, kteří mezi sebou začali válčit a chtěli ničit vše, co jim stojí v cestě, respektive se zeptali, jste s náma či proti nám? A jiná volba nebyla. My jsme se rozhodli spolu s dalšími civilizovanými národy této galaxie se spojit proti ním ve federaci v lize nespojených sil. No, nespojených, s nimi nespojených, s námi spojených. No a bojujeme proti těmto dvěma padlým říším. Jednu padlou říši jsme teďka naposledy na streamu docela úspěšně porazili, víceméně porazili, protože zbývá už posledních pár kapes jejich soustav. Všechny soustavy jsou dobyty. A v podstatě už jenom zbývá obsadit planety v těch soustavách, proto technicky za to ještě patří jim. Ale mám takový pocit, že už nemají nikde ani lodičku. Nevím, jestli třeba někde tady na tomhle území, protože tady byli spojený s Červí dírou. Je možný, že tady někde se potuluje nějaká pitocká flotila. Tady má ještě flotily velký. Pitocká flotila, ale vypadá to, že ne. No, a teď teda nastává čas na ofenzívu proti Hulfirům. My, musím připomenout, my jsme jako sorančtí nekromágové nejsilnější rasa v celé galaxii, která na svých bedrech nese tíhu tohoto boje, této války, a bohužel to taky odnášíme. Nemilé bylo mé překvapení, kdy jsem se podíval na tohle klejmování a většina. Většina těch soustav. Počkej, já to vlastně můžu naklejmovat. Já jsem chtěl říct, že Omni Prime si naklejmovalo soustavy, které patřily Pitokům už před válkou asi, nebo po začátku války. Vzhledem k tomu, že se přidali k nám do federace, já nemůžu klejmovat si nárokovat ty území, nebo ta území, který si nárokují oni, protože jsme spojenci. Proto nemůžu nárokovat tohle území, protože technicky mají oni na to nárok. Technicky to patří Pitokům, Omni Prime na to má nárok, já nemůžu, protože jsme spojenci a proto mám smůlu. Ovšem, vzhledem k tomu, že se jedná s těmi Fallen Empire o totální válku, tak tady se nečeká na žádný vypořádání, ty soustavy se okamžitě vlastně dostávají pod vaši správu, jakmile je dobijete a máte je nárokovaný. Takže v momentě, kdy Omni Prime dobije tu soustavu a získá ji pod svou, já ji můžu nárokovat a potom případně po nějaký, po tom, jak budeme válčit s Omni Prime, protože to nastane brzo po této válce s Fallen Empires, tak připadnu nám, protože já jim rozhodně jim nechci nechat pozůstatky Fallen Empire. Ty jejich planety. To jako nepřipadá absolutně v úvahu. Takže to je jedna věc, kterou tady řešíme. Claimuju tady, co se dá taky. Tady všechno, co jsem claimoval, všechno možný prostě, co jde, na co mám influence, to se snažím prostě odklaimovat. Druhá věc, konečně se mi dostalo možnost vylepšit naše flotily, vylepšili jsme štíty, vylepšili jsme pohon podprostorovej. A to je v podstatě všechno. Můžu vylepšit ještě reaktor, ale to je mi asi k ničemu. To způsobí v podstatě jenom to, že ta loď bude dražší, protože energii furt máme. No, možná bych mohl nějak zamíchat těma zbraňovými systémama, co máme na těch lodích, protože já mám gigakanon, máme tady nějaký lasery, máme tady disruptory, máme tady gausko, no já rád dělám takový směsky, já nemám rád takový ty jako čistě jenom tohle. Já mám rád, když je ta loď taková jako... Taková umí všechno.
Tady máme takový ten základ gamma lasery a gauss kanóny, protože tohle je minus 50 štíty, tohle je plus 50 štíty, minus 50 armor, plus 50 armor, takže takový standard, tohle taková klasika, to byla ta první bitevní loď, co jsme měli. Pak třetí bitevní loď, ta už má ten arc emitter, ten je super, protože to ignoruje štíty, ignoruje to armor, jde toho rovnou na trup, to samý jdou tyhle disruptory, plus tady máme stíhače, který dělají víceméně to samý, ignorují štíty, armor už musí teda zničit, ale to je asi jedno víceméně. A čtyřka je disruptory, point defense, když náhodou nepřítel má nějaký rakety nebo torpéda, tak to můžeme, nevím, jestli to ničí torpéda, rakety to ničí, to můžeme ničit tím a tak dále, takže to jsme upgradeovali. To se začalo utvořit nový, nevím, kdy aktuálně budeme schopni upgradeovat už existující flotily, protože to je docela náročná věc a naše flotily jsou zapojeny do bojů po celé galaxii, takže stahovat je někam na stanice, kde je můžeme vylepšit, nebo vylepšit je docela nemyslitelný v současné době. Dále problém s populací, ano, někdo to zmiňoval v komentářích minule, že proč to nepurgeuju ty populace, no myšlenka byla taková, že já měl, protože my jsme doma na arid planetách, respektive desert a savana, a většina planet, které já jsem dobýval, byly Alpine, Arctic a Tundra. Takže tam moje rasa jako úplně, nebo moje rasy Jastuni a Sorani, nebyly úplně ideální na to, na ty podmínky, protože tam byla habitability 20%, to bychom měli šílený penalizace na ekonomiku. Pak jsme dostali ten relik na, přeměnu terraformaci na ty Gaia světy, takže to byl plán takový přeměnit co nejvíce planet na Gaia světy, tím pádem tam habitability nehraje roli a můžeme začít purgeovat a měnit na ty. No. Furt tak nějak nemáme, asi jako většinu máme, ale ne jako absolutní většinu, si myslím. Tady máme Arctic, tady je Arctic, tady je Arctic, tady je savana, to asi víceméně nevadí, když je to savana nebo arid nebo desert. Tady je tundra, tady je Arctic, tady je desert, arid, savana, arid, Gaia, Arctic, Alpine, Arctic, arid, tundra, Arctic, tady Ocean, myslím, že dokonce to je šílený, tady taky něco Tropical, Alpine, jo, takže jako většina asi už je, každopádně je pravda, že bychom si mohli začít, já jsem s tím začal už na streamu, purgeujeme některé populace, nebo nekrofážujeme je a tím z nich děláme sorany. Já jsem to nechtěl dělat ze začátku, když těch planet bylo, nebylo tolik přeměněných, protože z důvodu těch penalizací za to habitability, a ono taky to trvá nějakou dobu, to purgeování, takže to pak člověku tak nějak pokazí tu ekonomiku a ve válkách jsem byl docela často po sobě, tak to nemělo úplně dobrý jako načasování a tak jsem na to tam na chvíli taky zapomněl. Každopádně už jsem vypurgeoval několik méně početných populací. Myslím, že tady máme undesirables, tady jo, tyhle ty purgeujeme. Máme roboty nějaký. Můžeme já něco nastavit jako jinýho těm robotům? Tímhle ne, co? Sinuřani, to je nula. Hele, sinuřany můžeme taky to. Tady on je trošku problém potom víceméně v tom, že ty rasy různý mají jako některý dost lepší věci, jako než my třeba. Jo, tak by bylo fajn je si je třeba nechat, ale je v tom bordel potom. Kvůli tomu, že oni můžou dělat jenom v podstatě jako worksy, jako dělníci a nemůžou dělat specialisty. A i když můžou pak dělat specialisty, když jim změním trošku ten typ toho otroctví, tak je to omezený. A je v tom bordel. Tak stanice jsem tady trošku pořešil, teď jsem asi půl hodinu tady jenom klikal, možná do hodinu, jo. Ne půl hodinu. Jsem klikal ze stanice na stanici, z planety na planetu, přesouval populace, protože na některých planetách bylo 11 nezaměstnaných, na některých bylo třeba 18 pracovních míst, tak jsem to tam musel pošoupat. Ten počítač už s tím si v takovémhle měřítku mi přijde neví rady, kolikrát tam pošlu 20 000 surovin a on nic nedělá, nic nestaví, když jsou všude nezaměstnaný, volný pracovní místa, prostě nic. Okay. Flotily můžeme všechny upgradeovat, to je tohle, takže tady se upgradeuje, staví, uvidíme, co z toho vyleze.
No a bojová stránka věci tady. Jedna flotila. Admirál Witten se svými bitevními loděmi má teďka za úkol proplout těmihle soustavami, protože zde se mi nějak nehezky hromadí nepřátelské flotily. To je velká, to bude problém. Jsou tady nějaký jako fakt velký, nějaký jsou tady větší, ale to bychom mohli zvládnout, případně se stáhnout pro opravy. A dobít, co se dá, a spojit se s naší soustavou tady na Rimu, protože tady nikdo není. Já jsem musel tu flotilu odvolat, pač oni nám se nechutně zařízli tady na Moffett a tady se to snažili dobývat. Naštěstí počítač byl tak stupidní v tom smyslu, že on dobil tuhle soustavu a zůstal tady a bombardoval planety a snažil se dobít tyhle planety až pak jít dál. No to byla chyba, no. Kdyby šel dál, úplně dál a dobýval, tak by se mi jako upřímně mohl dostat klidně až sem, někam na Šošamar, úplně v klidu. Zastavil se, pro nás super. Takže máme jednu flotilu tady, to jsme tady všechno dobili teďka. Jedna flotila zde, tady klesí cestu. Druhá flotila zde, admirál Dekol, tady míří na Trappist a dál. Zde máme další flotily, tady nám sejmuli tuhle soustavu a vzhledem k tomu, jak je to ta totální válka, to klejmování je celý nějaký takový podivný, tak Omniprime nám zabral tu soustavu s tou červí dírou, tak to je takový jako velmi napitel. Hele, nová flotila. To je doplňková, myslím, že flotila tohle. Ona skočila, proto je tak slabá. Proto má jenom 38 tisíc, ale Titán 16 bitevních lodí. Tady jsou nějaký malý flotilky, myslím, že takže to můžeme projet klidně. Klíďo píďo takhle. Tak, tady je další flotila. Admirál Josef José tady pojede nejspíš do téhle části to řešit. Hulfirové rozdělili svý flotil, nebo respektive jsme porazili pár větších flotil Hulfirů. Aktuálně Hulfirům zbývá jenom asi dvě nebo tři velké flotily. Tady je větší flotila 46 tisíc, tady je větší flotila 55 tisíc a tady je velká flotila 114 tisíc. A ještě někde byla jedna velká flotila, pokud se nepletu. To je všechno. No a pak mají všude možná takový jako 5 tisíc, 4, 7, 8, 10, jo. No 10 ani ne, tady mají 38 tisíc, tady mají 26 tisíc, 12 tisíc, 3, 10, no tady mají 10, 16, jo, takže jako ty velký, úplně super, duper velký flotily už nemají. Rozdělili to na spoustu malinkých flotil, který zajišťovali tyhle soustavy, ale nebudou muset nahnat, no. Nebudou muset nahnat. Tady se bojuje. Kde jsme? Tady jsme. Jo, to je admirál José. Ne, Penny Statton. Admirálka Penny Statton, ano, to je tady. Tady je teda admirál Josef José. Jedna flotila, tady je druhá, admirálka Penny Statton, je to admirálka? Admirálka Penny Statton, ta má pouze 18 bitevních lodí, ale oni tady jezdí, tady doplňujeme. Takže ta je zde, ta kosí tady nějaký nepřátelé a někdo nám claimuje Aludra. What? Tohle mi claimuje Teshmate normálně, víte co, já mu naklejmuje, já nemám influence teďka, i když mám plus 12, já jsem všechno utratil. Tak, to je jedna flotila, aktuálně, protože s Pitokama je to víceméně vyřešený, teď už záleží jenom na našich pozemních silách, který tam míří, admirál Demon Master druhý, míří tady na Saolea. Tam míří dobít zpátky planety. Tohle je absurdní. Tohle je prostě totálně absurdní upozornění od Paradoxu, jako nezlobte se na mě, pánové námi z Paradoxu, ale tohle je prostě proč? Proč to každou defenzní platformu oznamuje zvlášť, za prvý. Za druhý, proč jsou ty ikonky stejný jako u flotily? Proč se tam píše Fleet Upgraded? Jasně, tam pak dál Starbase, ale proč je ta ikonka stejná? Proč tam není Starbase? A proč to neudělat jednoduše? Proč nedat tuhle jednu bublinu, tohle jedno oznámení, jakože v rámci celý Starbase, a když na to najdete, tak vám to vyklikne, ukáže, co se upgradeovalo. Nebo když na to kliknete, tak se vám ukáže, co se vám upgradeovalo. Proč na každou... Já mám 23 platform na jedné stanici. To tady budu mít jako... A mám těch základen... to vidím tady, 32 stanic,
Takže když budu všechny upgradeovat platformy 32x23, ne všude jsou 20, ne všude 23, ale řekněme třeba 20x23. To tady budu mít jako 500 oznámení nebo co? To je absurdní tohle z toho. To, okay, to je šílený. Fakt. To ne. Takhle by to nešlo. Tak, to jsme dobili zpátky, výborně. Pokračujte dál. Tak, tady bojujeme se stanicí. Stanice padne. Tady jsou planety. Sem. Tady je silná flotila. Tohle je slabá flotila. Pojďme sem zkusit. No a teda pitokové jsou dodělaný. Tady už nic nehrozí. Jenom dobývání. To znamená, tyhle flotily, jako admirál Petr zde má flotilu, tak ty se přesunou na Vault Docks. Já vím, že mi to odkazuje sem, ale na Vault Docks. Přezbrojí, upgradeují. Stejně jako admirál Dandy. A co je tohle? Tady jsou ještě hulfirové nějaký. O to se postará tady admirál Pepik. A budeme pokračovat tady třeba v tělen z těch... Ty jo, počkej. Dandy to vezme tudy možná, co? No, tady je to takový, tady je to netknutý, tak to vezmeme tudyma. Je tady někde spojení? Tady je spojení. Tady jsou hulfirové, tady je... Počkej, kde to je propojený tady? Wow, tady to není nikde propojený. Okay, tady je to propojený. Přes tu betu. Ne, počkej, beta ne. Beta není propojená zase s náma. Tohle z toho... Tady je to propojený. Jsem slepej, tady. Přes betu, takhle. Já už to vidím. Okay. Dobrá, takže zajedeme taky sem. A... Ne, nezajedeme tam. Skočíme tam. Skočíme sem a sem. A opravíte, vylepšíte a pak se vydáte tudyma. A vezmete to zase z téhle strany dobývat. Takže my máme jednu flotilu tady, jednu flotilu tady, jednu flotilu tady, jednu flotilu tady. Tady tvoříme pozemní jednotky všude, takže to je taky docela důležitý. A uvidíme, co se teďka bude dít. Já to nechám chvilku běžet. Musíme taky hrát. Tak, tady letíme. Doufám, že tohle stihneme tady. On bude se snažit dostat sem. Ta větší flotila letěla zpátky. No, to asi nestihneme. Ten už je pryč, ten už je tam. Ale tahle stanice by mohla se ubránit, ne? No, nemohla, okej. Okay. Tak pak jeď sem. Zajedeme nejspíš dolů. I když většina flotily je tady v horní části té říše. Tak zajedeme sem. Vyčistíme celý tohle. Ty jeho malý flotily mě budou štvát. Já upřímně mi se nechce rozdělovat ty mý velký flotily na tyhle ty malý uskupení. A čistit to, protože to je jako, to už, teď už je v tom bordel a ještě to dělat takhle, to by bylo jako už moc na mě. Tak, my tady trénujeme nový legie. Myslím, že na všech planetách, no úplně ne na všech, ale na většině je masivní verbovací kampaň. Stavíme 10 divizí na planetách. Takže ten šmejt zdrhl sem, tady je skřípneme, výbordelně. On před náma utíká. Tak sem. Tady by je mohli skřípnout, kdo to je, Sandařani. To zvládnou, 5000. Takže my pojedeme dál, my zničíme tady, tady je velká flotila, 46 000. No, to je zajímavý. Penny Staton, to bude pro ní docela zajímavý souboj, protože na týhle, no, tady je 8500 ještě síla stanice, jo. Tady sedí, na Titána! Wow! OK, jak na tom ten Titán? Holy shit, já chci tohle, ale já tady můžu mít, nepočkej, ty štíty, ne, já mám štíty. Tohle, to nějaký lepší pancíře, to nikdo nemá. Oni jsou psionici, a to já nemám vyzkoumaný. Titan Lens, to bych potřeboval, kurný. A já nemůžu zkoumat totiž ty jejich
flotily, který já zničím. Počkej. Tady zase někdo utekl. Tohle mi štve, no. Tohle nevím, jak tady s nima... Jak to s nima tady řešit. On mi proklouzl? Ach jo, study has been completed, okej. Okay. Building cost třeba, podpořme ekonomiku. Leader lifespan. Tak. Tahle flotila se upgradeuje, výborně, poslední bitevní loď zbývá. Pak vyupgradeujeme tuhle flotilu, to bude trošku na dlouho, Dandyho flotila. Dandy má místo ve své flotile, takže to bude trvat dlouho než toto. Tady se nám hulfirové nějak, hello. Ah, shit. No nic, zničte tohle a pak... Pak sem. Tady musíme někde uzamknout. Impedou dolů zase, ne? Ne. Do ničí tu stanici a pak pojedu možná dolů. Tady se bojuje. Tohle už je víceméně taková čistící akce. Myslím, že jako velká hrozba od nich už není. To docela dobře zvládli. Už je vyupgradeovaný? Už je vyupgradeovaný. Bude trvat dlouho, sakra dlouho. Tak, surovin máme spoustu. By potřeboval taky trošku opravit už. Tak, tady jsme je asi někde skřípli, že jo? Je jako jediný, opravdu jediný obrovský štěstí je, že tyhle ty Fallen Empires nemají skokový pohony. Jump drive, ty kráso, to by bylo. To by bylo trošku jiný kafe, hele. To by bylo krapánek jiný kavčo, to by se mi úplně jako nezamlouvalo. Pojďte sem, ať se mi tam nemotáte. Tyjo, Pepik. Pepiku, na tebe jsem tady zapomněl. Jo, musíme prozkoumat tu červí díru, uvidíme kam pojede. Takže Explore Natural Wormhole. Tady vypadá to, že už není ta nepřátelská flotila. Tady vojíme tuhle tu červí díru ještě. To je tohle to co? Hydarská hegemonie? Vojíme ji jo. U Sandařanů. Tak, kam to vede? Sem to vede. Počkej, kde to je? Kde to je tady? To je na té Zafie. Tady mají ten Nexus. Ty vole, postavit Nexus v červí, u červí díry. Já nevím, to bych teda asi nedělal. Pošlem tě sem, Pepiku. Tady jako víceméně už nic moc není. Upřímně. Nemám fakt já něco na zkoum... Tady je něco. Jo, tady je ten prekurzor, to potřebuji vyzkoumat. Potřebuji dobít. Možná ti tam pošlu Pepiku, abys tady pomohl těmhle. Jo, pošlu ti tam, půjdeš do boje. Tady už nic moc nehrozí. Tady máme ještě flotilu, teda bez admirála. Aktuálně, no a na tom, na Terminal Egresu máme Kristiánu, nebo Kristýnu, ta může upgradeovat, tak. A bude mít moderní flotilu teďka aktuálně, ta se vůbec do bojů nezapojila v téhle válce. Nedostane medaily ani za účast. Ale, jo no,
hold prostě důležitá. Důležitá, jich 10? Důležitá práce tam byla. 2, 4, 6. Jo, aha. 10. Okay. Přece nemusím počítat, to tam vidím, ne? musíme dobít tuhle tu planetu, jenže on tady má 700. 700 sílů. 14 by mohlo stačit teoreticky, nejsem si jistý. Proč to nemůžeme Land Armies, tak má strašně silný ty armády. Ukaž se. Naše otrocké a nemrtvé armády by mohly to zvládnout. A klonové armády, v tom máme ještě větší myšmaš než... To je tady konec. Aha, tady je konec. Shit. Tak pojď sem, pak pojď se. Jo, počkej, aha, tady je mi inhibitor, no. Tak ty krásu, ani nemůžu rozdat rozkazy do budoucna, jako. Tak, tady máme dvě flotily, spojit se nemůžou, ale Josef Jose dostane určitě... Počkej, ty nedostaneš, Josefe, tobě Titána nedám asi, dáme to Penny, ta má slabší flotilu. Josef dostane naopak bitevní lodi nějaký, či jeho máš málo, dvojek. Dvojkový bitevní lodě, takže dostaneš, je tady, jsou tady dvojky, dostaneš čtyři dvojky by si mohl dostat, všechny dvojky dostaneš. Jedna, dva, tři, čtyři, ty jsem možná mohl přes, no vlastně nemohl, tady to není rozdělený, ok. Deselect, spojit, vidíš, to máš skoro 100 000 cílů a trdá sem, ten zbytek. Kde je Penny? To je tady. Zbytek. Jump sem. A přesun sem. Tak, výborně. Výborně. Tady se nám taky množí naše výsadkové armády. Generál Larson Greedy. Jsme dokoumali. Extraction. Máme strašně málo těch minerálů. Tady doháje trošku, no. V čem máme consumed? Jobs. OK, pracovní pozice nám asi žerou šíleně moc. Tyjo, pracovní pozice se ani nezaplatí. To je hrozný. Nemám kafe, to je ještě horší. Pracovní pozice se ani nezaplatí, helejte se. Tak, kde jsme tady? Tady byla ještě někde flotila někde, sakra, kde to je? Jo, tady. Oh, Pepik dorazil, výborně, Pepiku vítej. Do soustavy a... Tady bych potřeboval armády a tady já žádný nemám do prčic. Tady začneme verbovat tady na těchto planetách. Přijmu armády, abychom dobývali tyhle planety. Kam s tebou, Pepiku? Můžete skočit, nechat skočit sem a můžeš plout taky dolů. Asi jo, asi takhle popluješ dolů. Vezmeš to tady na jich. Tak, admirál získal trade, dekol, trickster. Dekol, ty jsi trickster, jo. Jak je to možný? Počkej, to se neu... Okay, kde máme dekola? To je Josef, nevím. To je ta doplňková. Dandy, Dekol je tady? Ne, myslím, že ty jsi tady někde. Tady jsi, Dekol, Trickster. Emergency FTL, Damage Risk, Combat. Jo, to je tohle stone, okay, okay. Nezaměstnanost na krikety? Wow. Na kterým? Tady, 6. Co tam je nezaměstnanýho? Nevím, postavíme tohle, nazdar bazar. Ty minerály potřebuji zvednout jako sůl, ale... To je hrozný. Máme nějaký nový planety, který bychom mohli osadit. Tak. 30. 5, 10, 15, 20, 25, 30, tak tyhle dvě opravíme. Máme spoustu fabrik na alloys, no, to nám žere strašně minerálů, spotřební zboží už jsem teďka redukoval někde, ale i tak, ale jo, no. Chtěl bych to možná brzo kolonizovat i nějaký další planety už.
Tak, tady se nám blíží flotily. Co tohle? Opraveno, upgradeovat, děkuji. Tahle, co to je? 1000. Asi, ono se to neukazuje, tady se to ukazuje zaokrouhleně v řádu na tisíce. Ale když se podíváte sem, tak je to přesně 1000. OK, že tady už jsou desetinné čárky. Zajímavý. Dáme sem generála novýho nějakýho... Army Upkeep. Asi jediný, co tady je. OK. Tak. A Larson Greedy má tady 2000. Dobrá, Larsone Greedy. Kam s tebou, ale? Tady to vypadá, tahle není dobytá. OK. Wow. To je rychlejší jet takhle a pak skočit touhle bránou na tuhle bránu. Hele, a nebude to lepší udělat takhle? Jump? A pak sem. Okay. Cool. Takže počkáme, až Penny dojedou v posily, pak zautočí dál. Výborná práce, Demone, dobyto. Tak. 55 housingu tady, Jesus. To zatím necháme bejt asi. Nějaký další planety na dobití, tady je Omniprime, tady bude dost planet. Tady ti pošleme ještě tuhle sílu, tak tady tohle co musíme, ne tohle jsme dobili. Ne tohle ještě dobít, a tady je obrovská síla, myslím, že. To je 1700, to bude masakrózní bitva. Holy cow. Musíme Daemonovi poslat všechny armády. A tohle čekáme, tohle jsme dobili, takže pokračujte sem do toho cípu tady, tam už se dál nikam nedostaneme, to je docela smutný. Pepik pokračuje. Building cost. Energy weapon attack speed třeba. A dej mi food from jobs. Administrativní kapacita. Army damage. Jak dlouho to trvá ten výzkum teďka aktuálně? Nějakých 11 měsíců, tyhle jsou brutálně rychlý výzkumy, přestože to je tolik už jsou tak pokročilý výkony, potřebují tolik bodů. Tak, co ty flotily tady? Upgradeuje se, OK. Myslím, že Dandy má docela Dandy by mohl vzít ještě tady pár bitevních lodí. Jak to, že nemůže vzít? Jo, nemůže, protože se upgradeuje, OK. Vezme všechny. Tady je co? Ty máš kolik? Petře, 85. Ty máš Titána, co? Tady tě ho nevyrobím, ale bohužel. Už se to spojuje, výbordelně. Na to nemáme místo, OK. Musíme odstranit nějaký lodě. Jedničky odstraníme nějaký. Já jsem si to mohl spočítat prvé a pak odstraňovat, ale dobrý. 150. To by mělo jít už, ne? Tohle 100. To bude přesně 240. OK. Ano, takže tohle je naše největší flotila aktuálně, Penny Staten. Tady zbyly dvě bitevní lodě tady zbyly. OK, tady můžeme nechat. To ty vyrazíš sem, zničit tuhle flotilu 46 tisícovou. Tak, to bude velká bitva dneska. Jedna a... Pepik pokračuje tady svou cestu spodní částí nepřátelské říše, tak co se děje tady? Tady nějaký protiútok, to se mi nelíbí. Jo, ne, to je ono, OK, tady jsme dorazili.
Wow! Titán a titán, ale máme trošku víc bitevních lodí. Formace. Úhybné manévry Delta 5. Teď mi nějaký treký řekne, a Delta 5 je blížku. Tak, zničte základnu, hotovo. To bylo rychlý. Ach jo, takže... Přišli jsme o něco? O jednu bitevní loď, yikes. Tak jo. To můžeme poslat rovnou a můžou se spojit. Penny vylevlovala admirál 5. úrovně, ale vlastnosti všelijaký žádný. Počkej. My máme tady jednu flotilu. Tady máme tebe. To je bojem ošlehaná bitonová flotila. Tohle musí zničit. Kde máme další... Kde je ten... Tady seš schovaný. Přemýšlím, jak s tebou... Oh, 65 000 flotila, ok. Bychom se mohli... nechci držet za každou cenu někde úplně blízko a za každou cenu úplně někde daleko. A my máme 90 000, to zvládneme, pojďte sem. Máme... Dobrá, výzkum dokončen, minerály z pracovních míst, defense armor hit points třeba dejte, dobrá, ty vole, to už je zase hodin, to už je zase času. Výborně, výborně, tím pádem to bychom dneska takhle tady asi zakončili. Pokračuje naše cesta touto válkou. To přes to je 51 000 flotila. OK, to musíme nahnat. Jinak tady zase probuje udělat tady bordel. Hele! Larsen Greedy dorazil. Tak pojď, Larsone, dobijem tuhle planetu, planeta Mitra. Tam nikdo není ani do prčic. Land Armies, to bude easy. A on už tam někdo bojuje? Nebo že tam... Tam asi bojujou. Nebo to, oni to bombardují. Počítač to strašně bombarduje. Mně přijde v těch pozdějších verzích Stellaris. Já to mám naklejmováno? Ne, nemám. Mně přijde to bombardování v těch pozdějších fázích Stellaris takový, nebo v pozdějších pečích teďka takový jako docela o ničem. Takže to úplně nedělám. Klejmujeme dál, dobýváme. Počkej, a proč to patří furt Hulfirům? Jo, my to jako ovládáme. Já to nechci, ale to je hnusná planeta. To je totálně mají planeta. OK, sakra. Tady stihneme boj? Nestihneme boj, on zmizel. To musíme nahnat. Dobrá. Já bych hrál dál, ale nemůžeme, není čas. Dále budeme pokračovat v tomhle na streamu v úterý od 19.00 na twitch.tv/DrZ_. Tak, je to ještě hodně co dělat, musíme znovu dobít území, který teda nepřipadne nám, většina. Některý možná jo, no některý asi ne, protože to je všechno, můžeme to naklejmovat? Můžeme to naklejmovat, ty bláho, ale počkej. Naklejmujem to normálně. Co když si tady vytvoříme kapsu, která povede až... Tady je někde červí dí, není tady něco? To by šlo normálně. To by šlo tady něco na... Můžeme postavit bránu i tady. Tady můžeme skákat mimochodem jako s našima flotilama. Tady bychom si mohli vytvořit nějakou kapsu a pak... to tady dobývat z téhle strany. To mi prosím připomeňte na streamu, že to tady mám zabrat, nárokovat a vytvoříme si tady vlastně nějaký územíčko, třeba tady takhle, tohle z toho, tady celý ten roh, takhle až sem a to bude naše zase, jo?
to mi připomeňte prosím na streamu. Pro dnešek je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, tak dejte prosím like nebo napište komentář a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.